Bronchoskopické vyšetření spočívá ve zobrazení průdušek a dýchacích cest pacienta pomocí endoskopu. Na počátku bronchoskopického vyšetření je anestezie, většina bronchoskopií se provádí v místním znecitlivění neboli lokální anestezii, kdy jsou pacientovi inhalačně podávána jednotlivá anestetika. Sestřička pacientovi aplikuje dané léky, poučí ho, jakým způsobem inhalovat, no a pacient poté následně inhaluje po danou dobu. Po anestezii následuje samotná bronchoskopie. Do pacienta je zaveden endoskop, který je tenký, který zavedeme přes hlasivky a následně prohlédneme nejenom velké dýchací cesty pacienta, ale jsme schopni také odebírat vzorky, jako je třeba vzorek bronchoalveolární tekutiny, který můžeme následně poslat například na vyšetření mikrobiologické, ale jsme schopni také odebírat vzorky plicní tkáně, tkáně bronchů a provádět další vyšetření. Bronchoskopické vyšetření je u většiny pacientů velice dobře tolerováno, a to i za použití právě zmíněné místní anestezie. Pokud je u vás přítomen jakýkoliv příznak, jako je kašel, dušnost, vykašlávání hlenu nebo se vám jenom špatně dýchá, navštivte prosím svého praktického lékaře a konzultujte s ním, zda je pro vás také vhodné vyšetření pneumologem.